pokínko. Čau. Dobrý ráno. Nazdar. Nazdar chlapci zlatí, promiňte, bude to, počkej, mě to přerazilo nohu. Tak pojďte. Ty vole. Jo, takže ti mám napsat SMS. Kde pak je Fanda? Ano, panoušku. Fando. Fanda je tamhle. Vy máváte jako kdybyste jeli do Ameriky. Díky Davide. Ale. Dobrý den. Reportér. Jo, komunitárně. Tak jdeme nejdřív se ubytovat, ne? Jo. Jděte nejnám. Vem tu učebnu nejdřív. No. Patrně jste lyžovala, ne? Na to vej. 10 dní, protože jsem někdo držel váčky. Co? Jo, já jsem čel úplně 3 roky doma. Tady máme všichni nějaký. Ale... Nebo nějaký jiný výrobce. Ty si na to žádný nevěděl. Ne jo. A vy měli kluci památku. Máte absenci. Jsi ukazoval, jo, to si mi koupil, jo. To si mi koupil. Když jsi takový, jako já měl hodně. Potřeba. Já to už ale vyprávím. A víš, Tam jdou, ukousni si. Ukousni si. Jo, to nesmíš. Ukousni si. To nesmí být dokumentovaný, že? Nemluv a ukousni si. Bože, kdyby viděla, že jde dor, tak... No. Mírek, jak to jí decentně lžičkou, podívej. To já jsem... Se do toho. Franto. Byli na posledním semináři v rámci projektu Ptáček akademie. Tento vzdělávací systém probíhá ve spolupráci našich významných dodavatelů, kteří vám v minulých několika týdnech předváděli podstatné ze svého sortimentu a novinek. Dneska to nebude jinak. Setkáte se s sortimentem firmy Grohe, ACV, KKH, Vedon a Ruje. Ještě mi dovolte krátkosti říct něco ke společnosti Ptáček Obchod. V loňském roce jsme rozšířili naši prodejní síť na 47 poboček v České republice a 7 poboček na Slovensku. Úspěšně pokračujeme v rozvoji nových studií. Tak už bych předala slovo tady firmě Grohe.
akvariér, ono to tady není moc vidět, ale já jsem si to akvariér, nebo jsou to takový plastové výstupky. Když se ten akvariér lepší nebo vyšší možnosti realizace úplnových projektů a Počkej, já si to dám. společnost Grohe nabízí dva typy doplňkových těles Rapido T, což je termostatický, a nebo Rapido E, což je pro pákové baterie, znamená, že tam praktiše, která ovládá úpravu a nakreslit obrázek a se diví zvířátka. Takže dřív a začalo se prostě nabízet Musíme. tělesa, které jsou kompatibilní se všema nabízenýma fotonickovýma bateriemi a termostatickými. Ještě. Takže tady musíme teda Rapido E, což je na pákovou baterii, tady je Rapido T, což je termostatický. A jenom teďka teda odlučnou speciální instalace. Takže tady vlastně je to ta instalace na tu zem, která má objednací číslo a objednává se zvlášť. To samozřejmě ty naši partneři velkoobchodu jsou To se musí pomaloučku. No, pomaloučku. Tak A koukej, kde co se tady mačká? nic Nic se nemusíš nemačká. mačkat, jenom koukej na to. No ježišmarja, tak úsměv. Ono, vidíš, je rozený kameraman člověče. Letkovné. Jak baleti. Řekne, když si říkal, že tam chodíte si jenom sednout. To nikdo kop. To je školení, to je hrozný. To je na policii. To je hrozný. To už stačí, ne? To stačí, no já někdy to vypnu. Neboj se, Januš, já si tě taky na filmu, sedni si na mý místo, ať sedí s náma. Ježišmarja. Já si od tebe tak... To je ono. Bezvadný. Někdy taky jsem byl vidět. Hele, a já Tondovi dej pusu. Tady, hele. Perfektní. Bezvadný. Taková nádívka velikonočního vola. Výborně. Taková specialita. Vy jste specialista. Ubrousty. Aby si jak jsem nenažranej a nedopitej, promiňte. Ale jsem ti to prdnul za krk. Kávičku, to je vzácnej zájem. Musí být záběry krátké, nesmí být dlouhý, musí to být tak akorát, ale to se potom přestříháme. No a jak víte, jak to dostavit? Tam musíte invitovat nějaký termín. Tak jsem volal na ministerstvo vnitra, ale to budu v téhle videu. Jo. Jestli kuchyňka nějaký trávou, tak budou rozkvětu 14 to můžu vydělat. A ty 14 nebyly pak nový kuchyň. A potom to nějakou zemi
A od nás začala koptat na tom. Začala koptat. Ona byla pravdová. Začala koptat. Tak mezi tím zavolali snahy. A ona koptat. Ono byla jak větší, když jak větší se tam oni to přidali na Tak je vedoucím překladem. já musím udělat naší tabuli ještě, pane, jo. Mirku, pěkný sousto si naber. Naschle. Poslouchal si, co jsem říkal, poslouchal si, manželka říká, že jsou jenom on tady mluví a on pak se Fakt na první, jo. Ale paní, pojďte sem teď. Ne, pojďte. Tadyhle panička dostane jednoducho, protože ta to má jenom jako ozdobu. Jasně, děkuji. A pánička dostane dvojito, protože to je jedna rána, dvě. Hezky, to je krásná. My vám děkujeme za vaření, za Jste skvělí teda, děkujeme moc, byli jste jedna rána, dvě vajíčka. Jo, jasně, tak to půjde. Olala. Ale vážně, jakože, no tak to je jasně, tak to jste teda borci, páne. Děkujeme moc. Potěšení na naší straně. Děkujeme moc. Olala, no to je vážný, teda to jste překvapili. To je nádhera. Jste skvělí. Děkujeme. Děkujeme moc, jste skvělí. Tak děkujeme moc. Za rok nebo. Není to v našich silách. Já ti to dím podat ruku. Tak jo, koukej do toho, pojď sem teda, koukej do toho. No a co mám mačkat? Nic. Já to máš, no. Tu máš, nafilmuj to. A když to tam filmuj, to běží. Já umím hovno. Ještě tady pan Jakub taky. Tak děkujeme Ještě moc. u nás pečoval. Děkujeme vás moc. Ne, vy vůbec ne, jste byli perfektní, díky vám. Děkujeme. Tak se daří. Bylo nám hezký. To je ono to, Níko. Už to pochopil, o co jde. Je to zmačklý. Tak všichni stejně. Levá, raz, dva. Takový vysnívaný. Táčka všichni ukazují. Levá, zkus to po Jardo. Levá. Počkej, jděte moc rychle. Jardo nestačí. Já neumím kolik soubá. To stačí. Dobrý. Ale ještě mám pořád. Čau. Tak, a už jsme. Bych si můj vzal. A nebo počkejte chvilku. Dobrý. Tak jak se to vypíná? Perfektní. Jo, to vypínáš takhle. No a potom se to víš takhle. Zahrad mu taky trošku, ty voraba, dej. Zahrad mu to hodil, to mi to nerostlo. Zahrad mu. Zahrad mu. To posekaj. Neposekaj. Tak víc to nepojedou. Ajde. Habnou ty vole. To je svědectví, že vás zaludou. Ještě vteřinku. No a můžeš coubat. Já vás doběhnu.
Jeď. No jo, já tě to nesou. To bude posledší. Myslíš, že ho mám rád? Já tě ho přivedu na týden do Zdic. A bylo by po lásce. Čau. Ahoj. Jejte.